Trojúhelníky, cvičení dvě, podle zadání řešte úkoly do sešitu. Čtu zadání a narýsujte trojúhelník KLM a popište jeho vrcholy a strany. No, abych si to lépe představil, nejdřív si načrtnu náčrtek. Tak, náčrtek to je od ruky. Tak, aby to trošku vypadalo. No, tak, takhle je trojuhelník. Vrcholy. K, L, M. To mám vrcholy. A co ty strany? Jo, tam bylo nějaké pravidlo. Já si vzpomenu. Jo, už mi tam někdo napověděl. Proti vrcholu stejně sejmenující strana, ale malým písmenem vrchol K strana K, vrchol L protilehlá strana L, vrchol M protilehlá strana M. Výborně. Náčrtek máme za sebou, DB do konstrukce, ale ta už není od ruky. Ta bude pěkně podle pravítka. Tak, začneme stranou A, stranou M, pardon. Pravítko pootočíme, pokračujeme stranou L a nyní pravítko ještě pootočíme a dorýsujeme stranu K. Pravítko odložíme a popíšeme podle náčrtku vrcholy nejdříve. Vrchol K, vrchol L, vrchol M. A nyní strany podle náčrtku, čili zde bude strana M, strana K, strana L. No a nakonec zápis. No a co jsme narysovali? No, narysovali jsme trojuhelník KLM a já to zapíšu trošku zjednodušeně. Trojúhelník KLM. Výborně. Náčetek konstrukce zápis, no a trojuhelní KLM je na světě.